Takže já vás zdravím, dámy a pánové, jmenuji se Roman Demeter a vítám vás z dnešního videa. Dnes jsem se rozhodl natočit první kuchařinu z Anglie. Našel jsem místo, budka, kde údajně byl zazděn člověk. A ještě jedno místo, kde údajně bylo utopeno několik lidí. Takže se dnes na ty místa půjdeme podívat. Každopádně jsem zvědav, zda se něco zachytí, kde se tam vedne. Nacházím na tom místě, zde můžete vidět budku. Říká se o této budce, jak jste slyšeli, že zde byl někdo zazděn. Nevím, jestli to je pravda, ale pokusím se v tomto videu to zjistit. Jinak za kamerou je Nikol. Děkuju, že natáčíš toto video, že mi pomáháš s tímto videem. Pokusím se zjistit, zda tam je nějaká energie. Mám tady dva přístroje. Tenhle přístroj měří elektromagnetické pole. Čím větší číslo je, tím větší pravděpodobnost je, že se tam nachází nějaká energie, entita. Používá se to k měření teploty a tak dále. Takže tak. A mám zde ještě spirit box. Je to základní spirit box, jedná se o manuální spirit box, takže funguje trošku jinak než automatický spirit box. Pojďme zjistit, zase tam něco nachází. Jinak, vím, že jste všichni zvyklí, že natáčím sám videa, že jo? Že víc to přitahuje ty entity, když jsem sám v těch videích. Ale řekl jsem si, že trošku něco změním. Někdy budu chodit sám, někdy budu mít tady kameramana. Takže tak a to je vše. Je tu někdo z duchovního světa? Pokud ano, projev se na tomto přístroji, zvedni teplotu. Torpedo.
Pokud je tady někdo z duchovního světa, promluv do tohoto přístroje, který držím v ruce. Je tu někdo z duchovního světa? Můžeš zopakovat to, co jsi řekl nebo řekla? Jak entity rozuměj, jakýmukoliv jazyku, tak se nedivte, že mluvím česky. Můžeš zopakovat to, co jsi řekl nebo řekla? Co? To zaplej, no. Potřebuje někdo pomoc? Začal foukat vítr. Slyšel nějaký zvuk. Můžeš dát nějaké znamení pomocí zvuku? Tam se něco hejblo. Cože? Tam se něco hejblo. Yeah.
zapevnit. Jo, tam vidím nějaký, jakoby bílou tečku tam vidím. Vevnitř. Je to zmizlo. Co to je? Cítil takový jakoby divný tlak. Podle mě nějaká duše je uvězněná ve vnitř. To je taky zazděný. Vyzkouším ten přístroj. Tak ono je to možná taky tím, že není večer, proto třeba se to tolik neprojevuje, ale něco tu je. Tam. Aha. To naladilo nějakou. Je to ale fakt rozmazaný. Co? Ten obraz. Obraz je rozmazaný. Co to?
Tam se uvolnila ta taška. Spadla ta taška do toho okapu. Chceš na nás zaútočit? Se něco nachází. Celkově tady všude prostě můžete vidět toto. Já jsem úplně mimo z toho, co se stalo, proto se tvá čtu tohle. Ale prostě mám divný pocit. Možná, pokud by byl zájem, tak bychom se tam, nebo já sám uvidím, skrz aktivitu vydal později. Údajně se tady několik lidí utopilo. Podle mě to může být pravda, protože nikdo neví. Rozhodl jsem se, že tady vyzkouším Spirit Box a podle toho se uvidí, zda se tu zdržovat i třeba příště. Je tu s námi někdo z duchovního světa? Utopil se někdo na tomto místě. Yes. Něco jsem slyšel. Ne. Můžeš to znovu zopakovat? To znělo jak tady, ale nevím, jestli nejsou stanice, ale úplně to znělo jak tady, nebo něco. A jsi rozmazaný, rozmazává se to. Slyšel jsi to? Jo.
Bylo to nějaké znamení? Ten zvuk byl divný. Co to je, co tady je? Přemýšlím, že další video by mohlo být tady za tmy. Vidí se. Všechno pro tohle video, mějte pěkný den a čau!